Celý život jsem sportoval a sport je moje láska. Pokračuje v tom i moje rodina, myslím tím vnučku a vnuky. A myslím si, že dneska každý mladý člověk, bude-li se tomu sportu věnovat, tak by mohl dokázat to, co já jsem nemohl. Může se podívat po světě, má nepřeberné možnosti sportovat v jiných zemích, než jsme měli my. A já bych jenom přál, aby se to mladým, kteří se sem dostaví a budou se tady dívat, jak se ten sport dělá, aby se jim to podařilo.